Tak teď si vyzkoušíme 6 tunu, která má na klapicí hlavu Triga. Mám tam danou 150 svahovou lžíci, takže teď vyzkouším nějaké hrabání a strhávanou grenu. Tak teď jsme zkoušeli 300 kladivo a s kombinací na klapecí hlavou Triga šlo vidět, že i z boku si úplně hravě pohrálo tady s tím vytvrdlým betonem. Za mě fajn kombinace s tímto dospělakem. Zkoušíme rypnou sílu. Na to, na jaké to je vzdálenosti, tak je to fajn. Tak tady šlo vidět, že to sílu má. Když někdo chce už silnější dospělý bagr, tak si myslím, že tady ta 6 tuna je ideální, protože má to sílu, dokáže to už i zvedat nějaké palety, protože ta nosnost tam je.